Servis lidi, vítáme vás u prvního vlastně duelu, který vám tady se budeme snažit zprostředkovat. Vůbec nevíme, jak to bude vypadat, je to takový prostě složitý, takže tady to bude takový první pokus, který se vám pokusíme prostě ukázat, jak hrajeme. Takže vůbec jsme si neříkali, co každý budeme hrát, já jsem teda vybral Elfyho přeběhlíka. Ty staty vám asi takhle můžu ukázat, nebudu to nějak komentovat moc, protože to prostě víte. A Adam si vzal tady... Vesorohýho mlátiče. Yes, dobrý, pohoda, je to vidět. No a zbraně prostě uvidíte v tom souboji, protože budeme jenom doufat, že to vůbec bude vidět. Takže teďka si zatočíme, kdo začne. Máme teda dvě tyčky, jednu tady budete vidět, kolik máme životu. Takže já si vezmu nějakou lausovskou. Já tady nemám žádnou moc lausovskou. No to nevadí, prostě. Točíme. Tady to točení nevíme, jak bude vypadat, takže prostě musíte věřit, co nám padlo. No, takže mě padla dvojka, vidíte, a mě dvojka. Čtyřka. A takže Adam si může vybrat, jestli... Takže začínáš ty. Takže začínám já. Sakra. Takže si uberu 20... 18, takže už mám 18 životů. A já teda začínám. Mhm. OK. Takže, máme tady první ráno, takže já mám jenom dvě energie, ale hnedka to můžu využít na tady tu super zbraň, která vlastně čtyřhvězdičková, moje první čtyřhvězdičková je fakt dobrá za jednu energii, úplně to dělá hrozný bomby. Si teda tady uberu, a co mi padlo? Čtyřkový kombo, tak to čtyřkový kombo, já jsem tady tu zbraň nebral jako kvůli kombu, ale tak zkusíme ho, přece jenom ještě mi nikdy se mi nepodařilo nic odpálit, takže si označíme vlastně to čtyřkový kombo. A za tu druhou energii... Oranžová. A jo, oranžová, takže vlastně je to oranžový, takže já nemůžu pokračovat, protože jsem si to vzal a pokračuje Adam. Tak jo, takže ráno, takže tři energie. Yes. Nejdřív si zatečím za jednu šavlí. Tak, nám točím. Tak, a padla mu trojková oranžová energie. Tak jo, takže já si vezmu tři energie a tím hra končí. Takže, já pokračuju, máme tady další denní dobu, takže já tady mám teda jenom plus jednu energii, to je nic moc. Ale mám už tady nějaký bonusy k útoku, což já bych určitě chtěl. A teďka potřebuji něco, co má dobrý útoky a jsou nejlíp zelený. Ale mám většinu červených. To nevadí. Vezmu tady luk. Za jednu energii. Takže odeberem. A zatočíme. Točíme. A padl nám zelený, no on to nevidíte asi. Zelený meč. Což samozřejmě jako využijem. Dvojkový meč. A tady to, co máš, ty máš všechno. Tady jsou tři. A tady ti to ještě můžu, takže. No tak já ti zničím teda tady ten. Tohle? Uh-huh. Jsme Adamovi zničili a můžeme využít teda poslední energii taky a zatočíme si ještě tady tou palicí. Ne, tou nemůžu, protože je to palice a já neumím používat palice, jsem si vzal, že byla lausovská. Tak tady tím mečem. Tak, už nebudu mít žádnou energii, takže a dvojkovej, vidíte to, dvojkovej štít, který si teda vezmu, když už tu tady takhle máme, jak teď tady máme nějaký něco odloženýho. A Adam může pokračovat. Tak jo, je druhý období, takže já si přidám tři energie, ale vlastně ani ne, protože si je rovnou uberu za zatočení si kolejnicí. Adam točí kolejnicí. Pětkovej meč. Pětkovej útok do zbraně. Takže já ti zničím štít. OK. Adam mi zničil štít, takže teďka pak ho můžu zase používat. A bylo to oranžový, takže já zase pokračuju. Máme tady konečně dobu, která už je lepší, takže tady mám 5 energií. A budeme se snažit teďka odpálit to kombo. To můžu udělat leda tady, ale je to dost nevýhodný, protože tam je hodně oranžových, ale... No, zkusíme to. Takže zatočíme, je to za jednu? Za dvě, protože to nevím. Takže odpalovač jsme získali za dva, teda stálo mě to dvě energie. A odpaluju kombo, což znamená,
že teďka se přičtou ty hodnoty. Tady jsem měl za 4, tady mám za 2. Nemám žádný bonus, takže prostě dám teďka za 6. Tady ty, co se mi dává pryč, protože se to použilo a Adam si ubere 6 životů. A jelikož to bylo oranžový, tak Adam teďka může zase pokračovat. Takže mám 17 životů, přidám si 3 energie a uberu si jedno, abych se mohl opravit tu zbraň. Že Adam opravuje, takže jako opravování. Příští tah ji může použít a musel zaplatit tolik, kolik to stojí. A rovnou vlastně si uberu 3 energie a zatočím znova kolejnici. A zase kolejnice, tam má pořádný bomby. Tak, Adamu jí padnul zelený meč, jestli to vidíte. Zelený meč za 2 plus 2 je bonus, takže si zničím tohle. Takže Adam mi tady zničil zbraň. Uberu si jednu, zatočím si šavličkou. Dám točí šavlí. Tak, co mu padlo? Červený útok za 3. A plus jeden bonus, takže za 4. Takže za 4. Teď jsem si to udobral, ne? Takže já jsem na 14 životech. Já na 17. A hraju já teda. Takže, myslím, že měl 3 nebo 4, dáme třeba 3. 3 jsme. Tak, takže budu mít 7. A máme tady bonus na útok zase pořádnej, takže ten já bych chtěl, ale nejdřív si samozřejmě opravím tuhle zbraň, protože tady je super. Takže tady opravuju. A čím zatočíme? Něčím, co by mohlo přinést nějaký pořádný útok, no. Ale všechno je to dost oranžový, vlastně tady není ani jeden zelený, jak koukám. Takže co nám zbývá? No prostě to prubnem. A tady ještě. A ne. Já jsem si nevzal vůbec žádný zelený útoky, to je úplně na nic. No, zkusíme tenhle luk, je za jednu. A točíme. Vytočili jsme zelený, on to nebude ostřit, zelený štít, ten si teda odložíme. A pokračujeme v krasojízdě s tady tou šavlí. Je to za jedna. Tak. A jdeme točit. Točíme. Co padlo, Adame? Útok za 3, oranžovej. Útok oranžovej za 3, to znamená, že končí můj tah, ale připočítá se tady plus 4, takže za 7. Už jsem jenom na 10 životech. Ale to nevadí, je poslední období, takže si přidáme znovu 3 energie. Uh-huh. Tady tu zbraň už mám opravenou. A já si zatočím s šavlí znovu, za jednu. Tak, zelený útok do zbraně, za 3, takže štít. Takže štít mě opět Adam zničil. A budu točit znova šavlí, takže jednu energii dolů. A oranžový útok za 2. Oranžový útok za 2. Ten já ale nechci. Takže znova si uberu energii a znova točíme šavlí. Tak. Zelenej... Do zbraně za 3. Takže... Já bych ti chtěl zničit tu šavličku. OK. Poslední točo. Tak to si dáme znova se šavlí, takže si ubereme ještě jednu energii. Já už bych chtěl, aby mi padnul ten štít. A padnuli ti 3 energie oranžový. Oranžový, takže super, aspoň mám energie do příštího tahu. Tak, hraju já, začíná nám novej den, to znamená přištu si 2 energie. Opravila se mi tady laus zbraň. A začneme, budeme pokračovat. Tak, pěkný by bylo, tady máme univerzální útok, takže nějaký k tomu do... Kombit, tady jsi něco zničil, tak to já si ještě opravím. Budeme opravovat za energii. A budeme útočit... Kde mám ten univerzál? Tady. No tak zkusíme tady za jednu energii mojí nejsilnější nebo nejlepší zbraní. Tak, konečně točíme. Tak, Adam vám řekne, co padlo, nebo vy to uvidíte. Padly 3 energie. 3 energie zelený, což je dobrý, to si samozřejmě vezmem. Takže budeme na 8. A točíme dál, ubereme a točíme. Tak, co nám padlo?
Tak, permanentní útok za 3. Tak samozřejmě, sice je to červený, ale bereme. Takže... No, jako, ještě bych mohl říct, nechci to. Ale vezmu si to. To znamená, končí můj tah, do Adama jdou 3 útoky. A může hrát. Tak jo. Takže v prvním teda, no. Jsme v prvním, takže plus 3. Energie. Já použiju... Ta šaule, minule byla docela dobrá. Zkusím to znova, je to jenom za jednu energii. Tak, točky. Červený útok za 3. No, bohužel nebyl žádný bonus, takže si odeber 3 životy a můžeš hrát. Si odebírám teda. Tohle byl docela špatný tech. Jsme na 11. To byla jediná červená, jediná červená věc z téhle šavle. Já ji rovnou trefím. Tak, my už máme upraveno. A můžeme se rozhodnout, co budeme dělat dál. No, teďka bych to s Adamem nejradši co nejrychleji ukončil, takže potřebuju... ještě jsme v druhém, že jo, takže já mám 8. Takže potřebuju vytočit buď nějaký univerzální, anebo prostě nějaký útok, protože tady mám 3 útoky schovaný. Takže prostě se budeme pokusit, nebo pokusíme se dát nějaký pořádný do těla, nějakou ďahu. Tady to je dobrý, to nám dá vždycky vlastně, to je jenom zelený a útoky. Nic jiného nemůže padnout, takže prostě padne určitě útok. A nebo energie. Energie. Padnula nám 1 energie, nevadí, nebudeme přičítat nic rovnou. Budeme točit znova. Jo, tak já jsem si nabral. Tak, a teďka červený útok za 2, jak vidíte. Tak to znamená, že já teda hodám do Adama. To je 2 plus 3 je 5. A tak máš ještě jeden život, ne? No, protože ty máš dvojkový bonus. A Adam si dobře připomněl, takže ještě tady mám dvojku. Takže mých 7 životů právě skončilo. A tím nám končí hra. Takže to byl první vlastně duel, budeme rádi, kdybyste třeba řekli, jestli se vám to líbilo. Samozřejmě někdy se stane, že si blbě třeba připočítáme energii, někdy to. Je to takový, je to fakt první, co teďka zkoušíme, snad to bude vidět, snad se vám to bude líbit. Určitě napište do popisku, jestli chcete další souboj, nebo do popisku, do komentářů, jestli chcete další souboj. A můžeme se třeba pak domluvit, že bychom si vzali deky, který třeba vy nám sestavíte podle toho, co vám nafotíme a podobně. Takže to byl první duel, já ti děkuju, Adame, děkuju ti za to a mějte se pěkně.